Já jsem to nestěně vědla, ale to snad nevadí. Takže my už to máme teď nějak hotový. Takhle, ale ještě si to musí dát to. Já jsem to nestěně dala do nějaký. Počkej, ještě to musím dát namazat olejem. Takhle olej. My jsme v zkušení, takže musíme zvládnout to, hlavně nesmíme to. A prostě nějak už. Vážíme si jenom tak podle sebe, protože jsme zkušení a víme, co děláme. Tak, a teď hladkou mouku do toho. Ne, vlastně hrubou nechcem. Jo, hrubou. Ne, hladkou. Hrubou. Hladkou. Se podívej do ty knížky. Já jsem si tam koukala. Hrubou mouku. Aha, a tam byla i hladká. No, já jsem si dala. Nehodí. No to vždycky nevíde. Ty mě potíš. Já vím, já se chodím na vaši. No to tady mě! Ty mě víš, že ty už jde ty vysvětli, to já se do mě. Takhle a zbytek vysypadne. Dáme to do toho. To je tak dobrý. Já tě nechci utopit. Je to ještě spousta. Je to takový čokoládový a vypadá to na tom hnusně, ale teď to poslední video, co natáčím na celý tom, protože mám už. Taková škoda. Škoda. Čeho? Čeho? No to je dobrý výšadný. Takže to kompně. Olízni tu lžičku a uvidíš, jak je to dobrý. Já bych to ukázal. No, to je kupon. Nabízí, že to je hezký. Počkej, na kolik to máme Já to ještě natáčím. Aha.
Dobře, ono to je fakt dobrý. Yeah.